Takže to je další 8 Ah na reklamaci, tahle jo, nezapne se to. Ona se teda jako nabije, i funguje v přístroji, ale funguje divně a ze zkušenosti vím, že jakmile se tohle přestane rozsvěcovat, tak ta baterie prostě za 2-3 měsíce nejpozději umře. Já se můžeme podívat na ostatní, jo, tato jediná, tato funguje, tato stará jediná, jinak teda všechny umřely. A pak tady jako jde vidět, že mám hodně těch baterií, které nejsou smart, jo, jako fakt hodně, podle mě teda. A ani jedna nikdy neměla žádný problém, jo. A všechny fungují prostě, jo, jasný, ztratil to trochu kapacity třeba, ale fungují. Tadle prostě, když ji dám do sekačky, když dám tyhle dvě, tak ta sekačka jako seká, nezasekává se, s touhle se zasekává, hotovo, jo, prostě když funguje, jak je rozbitá, zase klasicky. Chtělo by to udělat takovou baterii bez těch smart věcí, podle ty smart věci to zabíjí, ale nevím. Co je tato funkční zase, jo.